To si spamätajte z toho videa. Jaké keci, drogy jsou špatný. A tak. Takže zdravíme všechny rodiče a to video je opravdu jenom nadsázka. Áno, áno. A to je asi všechno na tom, že? Jo, ešte by som chcel potlesk. Jo. A teraz potlesk. A teraz potlesk. To je show. Ahoj, ahoj. Čau, čau. Dobrý den, já vás tady vítám a možná víte, že většinou dělám videa, které jsou spíš jak zamyšlení, ale tentokrát jsem to porušil a udělal jsem vtipné video, které má i vtipný název, a to Jsem línej jako prase. A zvedněte schválně ruku, kdo je taky línej, kdo nerad něco dělá. To je trošku zvláštní, jak jste se vůbec jako dorazili, to jste měli zůstat doma, když jste tak líní. OK, tak snad se vám to video bude líbit. Snažil jsem se, aby se vám líbilo, třeba se jí zasmějete a určitě si to tady v Olomouci užijte. Bude to show, díky moc! A jako posledního youtubera, kterého jsme ještě nepředstavili a přijel až také z dalekého Slovenska, poprosím velký potlesk pro Takže som si skúšal skúsiť spraviť skotu na stage. Ahoj. Tak co ty jsi připravil, Explo? Ja som si pripravil video, ktoré je založené podľa skutočnej udalosti, pretože sa mi presne takáto vec stala. Tak som si povedal, to by bolo dobre zaznamenať na videu a pokiaľ to bude vidieť ten človek, tak sa v tom hádam aj nájde. Pretože toto je úplne, to sa stáva podľa mňa aj viacerým youtuberom, takže určite niekto z vás bude vedieť, o čo ide. Asi. Dúfam. OK, tak si to dúfam užite. Díky moc! Explo! Tak a tímto